Já vás tady vítám na druhém semináři Filozofické problémy fyziky. Dneska bych tady chtěl přivítat profesora Ladislava Klase. Je to absolvent matfizu, ale ne matfizu našeho, ale matfizu v Bratislavě, kde vystudoval teorii systému. Nicméně potom hnedka následně zběhnul k filozofii a doktorát už udělal na Filozofické fakultě Univerzity Komenského a následně se i habilitoval, a to jak ve filozofii, tak v matematice. V roce 2010 získal profesoru tady u nás na Karlově univerzitě a nyní sídlí právě na pedagogické fakultě Univerzity Karlovy a tuším taky na Filozofickém ústavu Akademie věd. No. Jeho hlavním asi takým tématem, jak jsem pochopil, je takový vztah matematiky jako jazyk. Jo? A to můžeme třeba dokumentovat na některých knih, které vydal. Té se jmenuje Jazyka změna, Zrod vědy jako lingvistická událost, anebo další kniha Instrumentální realismus. Po téhle linii jsme tady před dvěma lety od něho slyšeli přednášku, kde v podstatě jsme se dozvěděli něco o tom, jak bychom měli nahlížet na pohyb a na takovou základ pohybu. Dneska se ale dozvíme něco úplně jiného. Jeho další kniha se jmenuje Prostor mezi geometrií a malířstvím. A já jsem ho požádal, jestli by nám na tohle téma tady něco nepověděl, protože téma prostoru je pro nás tady taky takový opakující se věčné téma, který nás zajímá, čili z dalšího hlediska bychom ho mohli vidět. Děkuji moc, děkuji za možnost tady vystoupit. V podstatě budu mluvit o téhle knižce, teda je to Prostor mezi geometrií a malířstvím a je to, možná dám kolovat, snad se to nestratí a snad se dokonce vrátí. A vlastně už Einstein někdy řekl, že první fyzikální teorie vlastně byla Euklidova geometrie, takže to je vlastně fyzika tuhých těles nebo tyčí nebo tak nějak. Takže vlastně geometrie pořád s tou fyzikou má něco společného. A zase zajímavou věcou, že pojem prostoru, který je jeden z základních pojmů newtonovské mechaniky a vůbec nášho nahlížení na fyziku, tak ten pojem nevymysleli matematici. Když si otevřete Euklida, tak v Euklidovi nenaleznete pojem prostor. Euklides totiž tam mluví o tom, co je. Jo, prostě věda má být o tom, co je to, co není, o tom se nemá mluvit. A podle jakoby chápání řeků prostor není a tím pádem vlastně o prostoru nelze dělat vědu. Takže je to velmi zajímavé, že vlastně už, to znamená, geometrie nezačíná jakoby z malířství, ale jo, ta euklidovská geometrie je v podstatě od umění nezávislá, ale pak se to v té renesanci propojí. Takže já bych chtěl trošku pomluvit právě o tom vzájemném vztahu geometrie a malířství. A teď? Jak? Takhle. Tak. A tahle přednáška, se dá se na ní dívat dvoma způsoby. Jeden způsob je, že se budeme hrát hezkými obrázky z dějin malířství a budeme si ukazovat různé geometrické triky, které malíři používají, když dělají své obrázky. Ale druhá věc je, jako nevím, kolik z vás četlo Traktatus Logico-Philosophicus, teda Wittgensteinův traktát, což je jedna z nejfascinujících knížek z filozofie 20. století. A ten vlastně říká, že obraz je základem toho, jak funguje náš jazyk. To znamená, protože jazyk má takovou zvláštní schopnost, že se vztahuje ke světu. A teď k tomu, aby se mohl vztahovat ke světu, tak vlastně musí mít s tou skutečností něco společného, což Wittgenstein nazval forma zobrazení. A teď řekl několik velmi zajímavých věcí, a to, že tu formu zobrazení obraz nemůže vyjádřit, pouze ji ukazuje. Takže Wittgenstein vlastně zavádí, když má, a to se netýká jenom obrazu v malířství a podobně, ale libovolné reprezentace. Takže když máte nějakou fyzikální teorii nebo matematickou teorii, tak vlastně tam něco říkáte. Ale kromě toho, že něco říkáte, tak se i něco ukazuje. A právě to, co se ukazuje, to je podle něj forma. A v podstatě jednou věcí jsou hranice. Každý jazyk má určité hranice, znamená něco dokáže zachytit a něco nedokáže zachytit. Takže vlastně se nějak ukazuje nějaká hranice, kterou my nemůžeme pojmenovat, protože tam nedosáhneme a tak dále, ale nějakým si způsobem v tom zobrazení je. To se ještě o tom si ukážeme hodně věcí. A právě ta hranice a posouvání hranic, to je něco, co se vlastně v těch dějinách pořád odehrává. Další věcí je, že subjekt nepatří ke světu, nejbrž k hranici světa. Že vlastně, jo, vy vlastně subjekt, jako když máte nějakou reprezentaci, tak tam nejste zobrazen, ale přesto ta reprezentace je vlastně zobrazena z vášho hlediska. Prostě nějakým si způsobem s váma, jako vás tam, jako s váma souvisí. A tak, jak říkají filozofické já není člověk, lidské tělo
nebo lidská duše, o níž pojednává psychologie, nýbrž metafyzický subjekt, hranice nikoli část světa. Takže podle mě to je jako taková zvláštní věc, že vlastně jako když máme jazykové, nějakou jazykovou reprezentaci už v geometrii a tak dále, nějaké reality, tak tam vlastně máme tu formu. A teď pojďme na tak, že první věc, jak se objevuje vůbec perspektiva. Tohle je zajímavý obraz už jen tím, že z jaké doby pochází, když se podíváme, tak prostě 1325 a je to zjevení bratru Augustinovi a biskupovi. Je to Bazilika Santa Croce ve Florencii. A ten obraz je zajímavý tím, že když se podíváme na strop, tak samozřejmě ty rovno, Giotto pochopil, že na to, aby vyvolal iluzi hloubky, tak ty rovnoběžky se musí protínat. Ale ještě nějak nevěděl, že se všechny musí protínat v jednom bodě, takže namaloval strop, pak šel na svačinu, když se vrátil, začal malovat tuhle nástupnou bránu. A jo, protože co je tenhle bod? To je úběžník, to znamená, to je bod, který stojí přesně oproti člověku, když se na ten obraz dívá, nebo malíři, když to prostě maluje. A tím pádem obraz má prostě jeden úběžník, když to Giotto má dvě. Takže tady vidíme, že ta perspektiva se objevuje fragmentárně, že oni intuitivně začínají objevovat nějaké triky na to, aby zobrazili hloubku prostoru, ale ještě k tomu nemají teorii, to znamená nevědí, jak to vlastně celé má fungovat. Teď druhá věc je horizont. A horizont, teda tady vidíte krásný horizont. A horizont je vlastně typická věc ty formy zobrazení, že to je ta hranice světa, která je zachycena obrazem. Ale když vidíte v krajině horizont a jdete do dřepu, tak ten horizont jde s váma dolů. To teď vidím prostě, že vlastně se to posouvá. To znamená, horizont není něco faktického v tom světě, on tam není proto na tom obrazu, že by něco vyjadřoval. Prostě není nic, jako ten horizont nic nezachytává, ten horizont vlastně dává tu krajinu do vztahu k tomu subjektu, který to vnímá. Přesně jak říká Wittgenstein, že vlastně to moje hledisko je přítomno v tom obraze, která se v tom obraze ukazuje polohou ty hranice. Takže vlastně ta hranice říká, jak jsem vysoko. A to je taková krásná, když se podíváte na dimenzační obrazy, že v podstatě hlavy by měly být zhruba ve výši horizontu. Protože horizont je výška vašich očí a ostatní lidi jsou zhruba tak velký jako vy, takže vlastně i vzdálený člověk by měl být maličkej, ale s hlavou ve výši horizontu. No a teď na tomto obraze si krásně, to je teda Van Eyck, a na tom obraze si můžeme krásně ukázat jako ty pravidla perspektivy. Ty pravidla perspektivy byly tři. První pravidlo je, že vzdálené věci jsou menší. Že když tady máme postavičky, tak to nejsou trpaslíci, to jsou normální lidé nebo děti, ale jsou vzdáleny jakoby v prostoru. Druhá je perspektiva barev, to znamená, když se podíváme, tak ty vzdálené věci jsou trošku do modra, protože ve vzduchu je hodně páry a vlastně přesto jako to světlo vlastně dostává tu modrou barvu. A třetí je perspektiva obrysu, že věci v popředí mají ostré obrysy, věci dál, čím je to dál, tak tím jsou ty obrysy musí být měkčí. Protože zase je tam prach a prostě rozptyluje to světlo. Takže to jsou vlastně věci, které na tom obraze vidíme, ale které na tom obraze jakoby nejsou, protože něco mám vyjádřit, to znamená, oni něco nevyjadřují, neříkají, oni nám něco ukazují. Tak teď přijdeme k zajímavé věci, a to je pavimento. Co je to pavimento? To je dlaždění, teda to jsou ty dlaždice. A tady se podívat, tak samozřejmě už Lorenzetti je trošku po Giottovi, on už ví, že aby vyvolal iluzi hloubky, musí se tyhle čáry zbíhat. To znamená, ty dlaždice se musí zmenšovat. Ale ještě neví jak. Takže tohle je obrázek, který vlastně se nachází v knižce Kadeřávek. Kadeřávek to byl profesor deskriptivní geometrie na technice v Praze a vydal knižku nazvanou Perspektiva, příručka pro umělce a přátelé umění. Takže hezká knižka z roku 1922 a tam vlastně ukazuje, že když si uděláme diagonály těch dlaždic, tak dostáváme konkávní křivku. Že jo. Takže tím pádem, jako vidíme, v skutečnosti to musí být přímka, ta konkávní čáru, tak musí být přímka, protože v skutečnosti je to přímka a průmětem přímky je přímka. Takže vlastně tohle zase ukazuje, že oni si uvědomovali, že ty dlaždice se zmenšují, ale neměli pravidlo, neznali pravidlo, jak se to zmenšuje. Takže zase je to jakýsi intuitivní uchopení toho. A opět, jako se zeptám, je tato dlaždice menší?
vy se díváte na menší plochu zamalovanou barvou, ale vaše odpověď musí být, ta dlažice je stejná. To znamená, to jsou zase konvenční pravidla, které umožňují číst ten obraz. Takže já musím vědět, že když mám různé dlažice, které jsou různě veliké, to jsou obrazy stejně velkých dlažic. Takže jo, ty dlažice nám ukazují stejnost. Zase oni nejsou stejné, to znamená, na co se díváme, není stejné. Jako ten jazyk nebo ta malba nevyjádřuje to, že jsou stejné, ona jen to ukazuje. A to je zase ta věc, že to jsou prostě implicitní pravidla, které ještě jako Lorenzetti úplně nezvládl, ale zase samozřejmě, když se podíváte na ten obraz a nejste profesorem geometrie na Pražské technice, tak vám to vůbec nevadí. Protože to si jako téměř nikdo nevšimne, ale když už to víte, tak víte, že ta dlažba jako by se zvedá. Prostě ona, jo, ona by měla být trošku víc, jako by měla ubíhat. Takže to je taková velmi zajímavá vlastnost. Takže máme další aspekt formy zobrazení. Prostě to, co je to být stejný. Že to, co je to být stejný, není faktické. Prostě na tom obrázku nejsou, jsou různé, různě veliké ty dlaždice, ale oni jsou různě veliké proto, aby nám ukázali něco, co je stejné. Takže zase to jsou, ta relace být stejný je zase věc, která patří k té formě zobrazení. Že prostě ten obraz na to, aby zachytil tu stejnost těch dlaždic, tak je musí reprezentovat pomocí ne stejných čtverečků. Takže to je taková vlastnost. No a teď tohle je obrázek z knížky Leona Battista Albertiho, De Pictura, která vyšla 1435, takže 100 let potom Lorenzettim. A jakoby Battista Alberti vysvětluje Lorenzettimu, co měl dělat. Tohle je něco, co Alberti nazývá konstrukcio legitima. A to je to, že já mám tady obraz, v kterém chci namalovat prostě dlažice přesně. Tady by byla Madonna, tady by byl anděl, prostě jako to má Lorenzetti na ty své jako fresce. Ale teď já ten celý obraz vezmu a dám ho sem ještě z boku. Takže já si ho otočím o 90 stupňů a postavím ho takhle. Samozřejmě tím, to oko, které se nachází před tím úběžníkem, se oko se dostává na plátno, ale důležité je, že ty dlažice, které mi tady uběhají do hloubky, tady běží v podstatě jakoby rovnoběžně se mnou, takže umím nalézt, co je stejné. Protože tady se mi stejné dlaždice ukazují jako stejné. Tady se mi stejné dlaždice, že jo, prostě, nebo tak, je to jasné, že jako zobrazení stejného tady je stejné, takže tady mohu nanést stejné dlaždice, spojím to s okem a tam, kde mi to protne plátno, tak to jsou ty body, kam se to má zobrazit a ty jednoduše přenesu do toho plátna. Ten obrazek je zajímavý tím, že vlastně jak dosahuji tu informaci, jak získám tu informaci o tom ubíhání do hloubky, takže ten obraz tam dám dvakrát. Prostě mám tam, jednou tam mám obraz v čelném pohledu, jednou tam je obraz z boku a co je zajímavé, že to oko se mi dostává na plátno. Že vlastně to hledisko, které je podle Wittgensteina nějakým způsobem vždycky mimo obrazu, že jo, to je jakoby to, co patří k té formě, tak zrazu tu na Alberti jakoby zabudovává do toho obrazu. Takže je to velmi zajímavé, že vlastně samotné to hledisko se stává. Samozřejmě on je tady, tak jako je tady obraz dvakrát, jednou tady, tak i to hledisko je tady dvakrát, tady ho vidíme, je tam namalované, tady ho sice nevidíme, ale ukazuje se nám s tím jakoby ubíháním do hloubky, prostě ono je tam přítomno. Takže máme další jakoby aspekt ty formy zobrazení a teď tohle je vlastně obrázek z Lorenzettiho, tohle je obrázek můj, ale jsem se snažil vlastně tím, že jsem to roztrhl, protože on co udělá, on tohle posune sem. Takže tím pádem vlastně tenhle obraz se stane tohle hranicí a tím pádem to už není moc vidět, ale v zásadě, rozumíte, takže tady není tak lehce jasně vidět, že tady máte ten původní obraz, a tady je on ještě jednou jakoby otočený ze strany a je tam to promítání. Tenhle trik, který objevil teda Alberti 1435, tak ten je základem deskriptivní geometrie. Prostě deskriptivní geometrie zachytává prostorové objekty tím, že jim dá dva průměty, prostě dvě roviny zobrazení a pomocí toho vytváří iluzi prostoru. Dobrá, takže teď vlastně jako jeden z prvních nebo první dochovalý obraz, který má úplně správně zkonstruovaný prostor, pochází od Giudy Tomaso Masaccia a je to Svatá Trojice. A je to freska teda Santa Maria Novella, zase ve Florencii, takže je to kostel. Ten obraz má, tak je to Svatá Trojice, protože tady je otec, tady to je holubice, to znamená, to není jako košile, ale to je holubice.
a to je samozřejmě syn. Takže je to zobrazení svaté trojice. Když je, budete v tom Santa Croce, tak Santa Maria Novella, tak vlastně zjistíte, že tady ve zdi je díra. On tam měl prostě natlučený hřebík a na něj napínal provazy, aby konstruoval prostor. Takže ten prostor je normálně geometricky konstruován. Dokonce jedna americká historička malířství si tam postavila lešení a celé to proměřila jako moderními technikami a zjistila, že až na pár milimetrů, že skutečně ty odchylky jsou rádově do půl centimetru od správně konstruovaného prostoru. Masaccio neobjevil perspektivu, Masaccio vlastně nějakým si způsobem byl kamarádem teda člověka, co to objevil, a objevil to Brunelleschi. Brunelleschi byl architekt, ale je i vynálezcem perspektivy, protože on přišel na takový zvláštní trik, že šel malovat Baptist prostě ve Florenci jakoby nějaké náměstí, tak si dal vedle sebe zrcadlo, plátno, a teď se postavil a přesně, co viděl v tom zrcadle, přinášel na to plátno. Takže nějakým si způsobem vytvořil objektivní identický obraz, jako je na tom, v tom zrcadle. A pak ještě do toho plátna dal malou dírku, a když se lidé otočili a podívali se přes dírku, tak viděli přesně to, co vlastně bylo na tom plátně namalované. Takže tím i dokazoval nebo ukazoval, že ta perspektiva je dokonalá a objevil ty základní principy, prostě ten úběžník, horizont a to zbíhání a tyhle věci. Takže to, a bylo to kolem roku 1425. Od něj se žádný, on namaloval tři perspektivické obrazy, ale ani jeden se nezachoval. Takže zachovalo se to od Masaccia a Masolina, to byli jeho kamaráti nebo prostě jako přátelé, a ty naučil malovat. Teď je tady zajímavá věc a to je Leonardova poslední večeře. Ta je hodně známá a známá je z čeho? Známá je z Da Vinciho kódu, ale existoval jeden ruský matematik a mnich a filozof nebo estet, prostě teoretik umění, a on vlastně 1919 prostě vytvořil pojem obrácená perspektiva. O tom ještě budu mluvit, jako na to, aby obhájil ruské ikony, prostě pravoslavné obrazy a ikony, jak oni malují, jako divně. Ale právě jako to je zajímavá doba, protože zhruba v tom období se do té míry zlepšila chemie, že Rusi vyčistili svoje ikony. Prostě ikony to je černé na černém, neviditelné a tak, protože to prostě časem ty obrazy ztratili barvy. A teď oni vzali jako nějaké chemikálie, natřeli to a objevily se pod tím krásné zářící barvy a zjistili, že ta geometrie těch ikon je úplně jiná jako perspektiva. Prostě je to, no a všichni to považovali za špatnou geometrii. A on, Florenský, byl dobrý matematik a dokonce existuje jedna knížka o dějinách matematiky. On byl vlastně, byla ruská teorie, ta ruská škola teorie funkcí reálných proměnných, Jigorov a Florenský tam taky s nimi jako pracoval. Takže oni vlastně dělali teorii, takže tu matematiku uměl poměrně dobře. A proto ukázal, na tomto obraze si všimnul jednu velice zvláštní věc. Ten obraz je absurdní. Tady je sedící Kristus, tady je strop. Přeci on, když se postaví, tak má hlavu téměru stropu. Tady je 12 chlapů napechovaných do takového prostoru. Prostě oni přece tam musí, úplně jsou tam stísněni. Takže vlastně řekl, že tenhle prostor je iracionálně malý. Prostě to není správný prostor, jak skutečně to mohlo vypadat. Tohle je nějak špatně. A skutečně, když se na to podíval Kadeřávek, tak zjistil zajímavou věc. Jednak zjistil, že Kristus je jakoby v úběžníku toho prostoru, takže tím pádem je dobře viditelný. To je jedna z těch věcí, která zvýrazňuje Krista. To znamená, on je, protože když si uvědomíme, jak naše oko sleduje obraz, tak oko vlastně sleduje dominantní linie obrazu. A protože mnoho z těch dominantních linií vlastně pořád vede ke Kristovi, tak máme pocit, jakože pořád se na něj dívám. Jakože ať se dívám kamkoliv, nakonec přece jenom skončím u jeho hlavy. To je jako jedna věc. Ale druhá věc, tady je něco jako delta je vlastně jako něco, co se říká distanční bod. Když si vezmeme nějaký tady čtverec a uděláme jeho uhlopříčku, tak ta uhlopříčka nám umožňuje zjistit, kde stál malíř, když maloval ten objekt. Samozřejmě víme, že stál před tím úběžníkem. Ale on stál před ním určité vzdálenosti
A tomu se říká distance a tohle je půl distance. Takže když se nám ta diagonála přetne s tím horizontem, tak tady někde je ten úběžník. No a když ho vyklopíme před ten obraz, tak zjistíme, kde stál malíř. A teď u malování je několik možností. A to vykládá zase... My můžeme, Ačko je to, jak je to uděláno, jak je to normální, to znamená, já se postavím před místnost, tak, aby ta místnost zabírala můj úhel jako pohledu, to je nějaký 80 stupňů, 40 nalevo, 40 napravo, a vlastně z toho pohledu vypadá jako takhle ta místnost takhle. Když odejdu dozadu, to znamená, vzdálím se od té místnosti, tak dostávám tohle, ta místnost se mi sploští. Když naopak se přiblížím, tak vlastně se mi ta místnost jakoby tohle jakoby zblízka. To znamená, dneska tomu říkáme zoomování, když máte fotoaparát, tak můžete si zoomovat a buď si to vzdálíte a dostanete takovýhle obraz, nebo si to přiblížíte, dostanete takovýhle obraz. A přesně toto se koná u Leonarda. Co znamená? Přiblížením toho obrazu já vlastně nějakým si způsobem se mi zdá být ta výška malá, prostě, jo, a i úzká. Takže vlastně je to jakási iluze. No a co je na tom zajímavé, je, že to je právě trik. Proč je to, jaký je to trik? No prostě já stojím před tou freskou v Miláně a dívám se. A přirozeně si fixuji tak, jak by byla v mém pohledu, aby mi zabírala prostě jako vizuální pole. Ale ono je to namalováno tak, jako by to bylo blíž. Takže já mám vlastně pocit, že Kristus a tak dále jsou ke mně blíž, než reálně tam jsou. Takže než by to tak geometrie vyžadoval. Takže to je zase trik, to je určité porušení perspektivy. Jako teda Florenský si myslel, že to je úplně porušení perspektivy. Já bych to nazval spíše zneužitím perspektivy. Prostě Leonardo využívá znalost perspektivy na to, aby vyvolal divákovi dojem, že je přítomen ty poslední večeře. Že oni jsou vlastně blíž k němu, než by normálně byli. Protože ten prostor je vytvořený tak, jako by se díval na něco, co je mnohem blíž, než to skutečně je. A tím vlastně vyvolává pocit té blízkosti. A podobnou věc si všiml Florenský i na tomhle obrazu, to je Rafaelova Atenská škola 1509, to znamená, to už je Leonardo, myslím, že po smrti. A Rafaelo vlastně, když se na to podíváte, zase Florenský píše, no podívejte se na tenhle oblouk. No zhruba, když si představíte Platona, ještě chci, že by si postavil Platona na hlavu, tak jako jo, takže to je 3,5 metru nebo něco takového, nebo to je do 4 metrů tohle. A zase, a jak je to úzké, prostě dvě postavy, tři postavy, konec. Takže zase je ten prostor moc malý a opět Kadeřáve, když tam udělá tuhle, tu analýzu, zase vezmeme čtverec a tady bral teda 2:1, že jo, půlku čtverce, tak skutečně dostal tu polovicu distance, takže distance je někde tady. Takže tohle je distanční bod a když to otočíte, tak daleko stál zase od ty fresky. Jako z toho pohledu je to malované. A podle mě tohle je vlastně Rafaelův odkaz Leonardovi, že pochopil jsem, co děláš a souhlasím. Že jo? Prostě udělal stejný trik a za stejným účelem, a je to skutečně působivé, že ten obraz je působivý, protože člověk má pocit zase, že ty postavy jsou k němu blíž. Takže vidíme, že ta perspektiva, prostě, že s tím prostorem se dá kouzlit. Prostě ten prostor je něco, když zvládnu pravidla perspektivy, tak vlastně mohu vyvolávat pozoruhodné efekty. A tady vidíme, že ta forma zobrazení má několik složek, tak jsme našli to hledisko, to je to, odkud se dívá člověk, který ten obraz maluje. Pak je tam horizont, pavimento, to znamená ta relace identity, jak zobrazovat to, co je stejné. Stejné nesmím zobrazovat jako stejné, protože kdybych to maloval stejné, tak vlastně nevyvolám tu iluzi hloubky. Takže abych vyvolal iluzi hloubky, stejné musím malovat jako nestejné. Pak je tam zajímavá ta rovnoběžnost, že ty rovnoběžky se mi protínají vlastně, takže na to, abych vyvolal iluzi rovnoběžnosti, musím kreslit nerovnoběžné věci. Ale zase, když se vás zeptám, jaké jsou tyhle dvě přímky, například. Si dáme nějaké dvě přímky, že jo? Jaké jsou tyhle dvě přímky? Odpověď je rovnoběžné. I když se díváte na dvě čáry, které nejsou rovnoběžné, ale vy v tom musíte zahlédnout tu rovnoběžnost. Takže zase v obraze se něco ukazuje, co tam není, že jo? A to je ta, podle mě Wittgensteinova, hezká věc, co se mu povedlo popsat nebo artikulovat, že vlastně na to, aby ta reprezentace něco reprezentovala,
musí být jasně, vlastně jiná. Prostě musí tam nakreslit něco jiného, abych to mohl zahlédnout tu hloubku. Takže tady prostě rovnoběžky musí malovat jako zběhající se čáry a tím pádem a tak dále. No a teď v podstatě vlastně prostorovost je taky nějaká věc. No a já si myslím, že v fyzice tohle máte celý život jakoby po ruce, protože nula, to je vlastně to hledisko, že jo? Nula, na tom se musíme domluvit, kde máme nulu. Kde máme nulovou teplotu nebo nulové cokoliv. Takže ta nula to není objektivní věc daná v přírodě. Nula je vztažný bod, který vlastně vůči nám uchopuje ten prostor. Škála, to znamená, až kam můžu měřit, například škála teplot, že jo? Prostě já mohu měřit teploměrem někam, tak zase ta škála mi ukazuje horizont, prostě a hranice toho měřitelného světa. A co je to jednotka? No to je pavimento, že jo? To je prostě říct, že přechod od 40 k 41 stupňů Celsia a přechod od 120 k 121 stupňů Celsia je stejná změna, je stejná kachlička, stejná dlaždice, stejné pavimento. To je absurdní, prostě strčíte ruku sem a sem a pak strčíte ruku sem a sem a neřeknete, že to je stejné. To znamená, ono, to, jo, pocitově a tak dále, to není stejné, ale ta fyzika, ten měřící přístroj vnáší do toho, do té zkušenosti tu relaci stejnosti, stejně jako do toho pavimenta, ta konstrukce Albertiho, abych mohl rozeznávat, co je stejné, co je různé a tak dále. No a právě ta idea je, že určité období vývoje malířství zachytává prostě ten pojem formy zobrazení. Takže vlastně, co se v dějinách malířství mění, je to hledisko, z kterého je to malováno a tak dále. No a teď Panovský má pojem symbolické formy, má takovou slavnou práci, kdy perspektive al symbolische form, v které vlastně něco podobného říká, ale nemá to tak uchopené přes, ty, přes ten horizont a tak dále. Takže můžeme vlastně vývoj určité oblasti matematiky, jako je geometrie, nebo dá se to aplikovat na mechaniku, nebo na malířství, je možné rekonstruovat jako vývoj téhle formy. A to se mi zdá být velice přirozené, protože když se na to podíváme, tak vlastně věci, které už vyjadříme v jazyce, ty se vývojem měnit můžou se, když to bylo chybné, že jo? Ale pokud já správně něco řeknu, tak proč by to v dalších dobách říkali jinak? Nebo jako, jo? Prostě to, co je řečeno, je už, to, co je vyjádřeno, je vlastně už součástí té tradice. Co se může měnit, je to, co je implicitné. To, co se pouze ukázalo, to se může stát vyjadřitelným. Takže vlastně ty dějiny matematiky, dějiny fyziky, prostě dějiny toho poznání se podle mě do jisté míry odehrávají tohle tím mechanismem, že to, co se původně ukazovalo a bylo součástí formy, se vlastně začne do toho obrazu zabudovávat, tak jako ten Alberti tam to oko zabudoval. A tím pádem můžeme jít trošku dál a zase máme bohatší reprezentaci a můžeme toho poznávat více. Takže v podstatě ty dějiny jsou vlastně, matematiky jsou dějinami formy zobrazení, to znamená, jak se ta forma mění. To je změny způsobu stabilizace a kontaktu se skutečností. Protože je velmi zvláštní věc, když si vezmete gotický obraz, na kterém je namalováno nějaké město. Tak jak malovali ty malíři? Ty malíři malovali tak, že si všechny budovy natočili trošku, aby je poznali. Takže na tom obraze se všechny budovy na vás dívají svojí čelnou stranou, abyste věděli, že to je ten kostel, to je tam kostel, to je klášter a tak dále. Takže ten obraz nezachytává objektivně prostorové vztahy. A samozřejmě oni ještě nezmenšují, takže nemají tu perspektivu, že by zmenšovali ty věci, takže vy vůbec z toho obrazu nemůžete rekonstruovat prostorové vztahy těch budov, které zachytávají. Víte, že tam je prostě tahle budova, je napravo od téhle budovy, takže zhruba vám to dává představu o tom městě, ale rozhodně v něm nemáte tolik informací, kolik informací získáte, když sledujete tu perspektivu. Prostě ta perspektiva vás nutí ten obraz, jo, ty objekty zmenšovat podle pravidla, a tím pádem já mohu porovnávat výšku jedné budovy s druhou a řeknu, ano, tahle je o 5 metrů dál nebo 100 metrů dál a podobně. Takže vlastně ta perspektivická forma zobrazení, ta nám umožňuje nějakým si způsobem lépe víc toho vidět. No a teď je další zvláštní věc a to je porušování formy. Když se vytvoří nějaké pravidla, tak vždycky se najdou lidi, kteří je porušují. No a tady je slavný obraz od Paula Uccella. Paolo Uccello byl malíř, o kterém Vasari napsal vlastně, že to byl jeden z největších mistrů perspektivy. Takže na tomhle obraze je něco špatně. A teď, jako, jestli to někdo zná, jako, jestli někdo někde četl, když se podíváte na ten
sokol. Odkud je zobrazován sokol? Z podhledu. Když se podíváme na koně, odkud je zobrazován kůň? Z bočného pohledu. A vy nemůžete se dívat na sokol z dola a vidět toho koně z boku. Že jo? Takže v podstatě, no ale tohle není jako chyba. Toto není ten případ, co měl Giotto, že prostě měl jako ten baldachin z jiné perspektivy, jako měl, jo, jako půdu. Protože tady vlastně, kdybych to celé zobrazil z dola, tak co máme? Máme obrovské břicho. Jo, díváme se na velikánské břicho koně. Kdybych to celé zobrazil jenom z boku, tak je to banální obraz, prostě ano, je tam nějaká socha. A učilo tohle kombinací, vlastně tohle, ten spodek, ten podstavec ve vás vyvolává pocit, že to je někde nahoře. Že to nějakým si způsobem je nahoře. A tohle vlastně, jo, takže tím pádem, jako by se to vznášelo. A je zajímavé, že vznešenost a vznášetí se v češtině a v mnoha jazycích je velice blízko k sobě. Takže je to prostě takovej, a zase se mi zdá na tom krásné, že to je geometrický trik. Tím, že poruším pravidla perspektivy, tak jsem schopen vyvolat pocit, který vlastně je jakási lehkost, prostě jakási vznešenost nad, jo, toho jako pana Hokvuda. Hokvud to byl jako prostě generál, který tam vedl krvavé války a tak dále, takže každé město mělo svého nějakého najatého takého. Pak samozřejmě mistrem perspektivy byl Leonardo. A Mona Lisa je velmi zajímavá a je to jeden z nejslavnějších obrazů vůbec. Vy si zakryjete levou půlku obrazu a podíváte se na horizont, tak kde je horizont? Horizont je zhruba ve výši oka. To znamená, co je to horizont? Horizont určuje moji polohu vůči prostoru. Takže ona je stejně vysoká jako já a dívá se mi do očí. Na druhé straně, když si zakryjete tu pravou stranu a díváte se na levou, tak zjistíte, že ten horizont je někde tady. To znamená, ona je vyšší než já a dívá se na mě zhora. Takže na jedné straně mám pocit rovnosti, prostě že ona je partner, který se mnou komunikuje. Na druhé straně ona dominuje, já jsem v submisivní roli. A protože já vlastně nevím, jak to je, tak tuhle svoji nejistotu a nejasnost promítám na ní a se o ní píše, že je tajemná a podobně. A ta její tajemnost je čistě geometricky konstruovaná. Prostě to je vytvořené čistě geometrickými triky, teda tím, že já vlastně znejasním ten horizont, takže část obrazu navozuje iluzi, že ona je, skutečně se mi dívá do očí, část obrazu navozuje iluzi, že se na mě dívá zhora. A tohle je velmi zajímavé, protože s tímhle se budeme potkávat znova a znova a znova. Potom, jak se jakýsi způsob zobrazování zafixuje, naučí a vznikne z něho jako technika, tak přijdou lidé, kteří to začnou porušovat. A způsob, jak to porušují, zpravidla přeznamenává další vývoj. Takže oni to poruší způsobem, který vlastně pak se stane velice produktivním. Takže podívejme se, co bylo po tomhle porušení. A tady ještě, tohle je vlastně jeden z prvních malířských autoportrétů. Není to první autoportrét vůbec, protože první autoportrét máme v Praze a je to Parler na Svatovické katedrále. Protože to je jako první bomba, kde někoho napadlo jako malíř, že se může sám zobrazit. A to ještě zjistíme, že jak oni vlastně postupně stoupají jako malíři, lebo v antice byli malíři považovaní za řemeslníky. Takže malíř a básník to bylo z nebe a dudy. Jo, tenhle pracuje rukama, je špinavý, smrdí a podobně. A tenhle je vznešený v ideách a prostě jenom vytváří poezii. No a právě renesance je doba, kdy se dostávají, nebo kdy se tohle vyrovnává a právě už malíř začíná být považován za umělce. Už to není řemeslník, kterému člověk řekne, že tady mi vymaluj teda, jo, jako předsíň a dej tam pár andílků nebo něčeho, ale už jako je to skutečně považován za genia, který něco tvoří. No a tohle je vlastně Durero autoportrét. On je strašně zajímavý, protože když se podíváme na to oko, tak kdyby ho maloval Durerův žák, tak je to banální portrét. Prostě ano, vzal si svého učitele, posadil ho na židli a hezky ho namaloval. Ale když se maluje Durer sám, tak tohle oko je hledisko, teda které hledí na ten námět, teda i na to oko. Jo, takže je tam poměrně zajímavá jakoby autoreference, nebo aspoň stahování se k sobě, že
já vlastně se dívám na to, jak se dívám. A to je jako strašně, strašně zajímavé. Jdeme dál a po renesanci nastupuje manýrismus. A manýrismus je vlastně takové zvláštní období, ono začíná ho vlastně už Michelangelo a tohle je Parmigianino, to byl jako jeden z vrcholných manýristů. A v Uffizi ve Florencii, teda v galerii, je vlastně tenhle jeho obraz, je to Madonna s dlouhým krkem. A jejich cílem bylo vytvořit totální harmoniu, dokonalo, prostě úplně dokonalý obraz. Takže oni vlastně, když se podíváte na ten krk, tak když se díváte jenom na ten krk a odmyslíte si tělo, tak zjistíte, že ano, to je absurdní, to je prostě ten krk je nenormálně vytežený. Když se podíváte na to tělo a teď na ty nohy, nebo tahle noha, že jo, to je noha tyhle holky. Takže zase ono je to jistým způsobem deformováno, aby to plynulo, aby to bylo prostě takové ladné. A když se podíváte na tuhle postavu, tak ona zase je jistým způsobem absurdně malá. Prostě ona není tak daleko, že by musela být takhle malá, když si představíme ten sloup a tak dále. Takže vlastně manýristé nějakým si způsobem vytváří prostě harmonii nebo napětí tím, že vytváří jakoby zajímavé struktury. Viděli jsme poslední večeři Leonarda. A tohle je taky poslední večera, ale Tintoretta. A tady vidíte rozdíl mezi manýrismem a prostě renesancí. Ten stůl je šikmo. Tam jsme měli stůl rovnoběžně jakoby ze zdí, na které je obraz namalován, takže ten prostor přirozeně je pokračováním toho prostoru, který je před ním. A ta Leonardova poslední večeře, ona visí teda v refektoriu, to znamená v jídelně kláštera, takže to působilo tak, že mniši seděli a tam na dalším stole vedle nich sedí Kristus, a prostě a tak dále, baví se svými učeníky. Tohle je úplně jinak, tenhle stůl je šikmo, to znamená, je to jakoby vychylení toho prostoru obrazu vůči prostoru diváka, takže se vytváří určitě napětí. Druhá věc je světlo, prostě světlo je skutečně jakoby bodové jo, z tohto a tak dále, takže mnoho je tam silný kontrast světla a tmy, když to Leonardův, tam to bylo v světle, prostě to procházelo, takže tam to jakoby zase pokračoval ten prostor. A celé je to hodně dramatizováno zase tými geometrickými prvky, protože vlastně to je jako zvláštní, prostě ta poslední večera je jako dramatický moment, kdy jako Ježíš řekne učedníkům, že prostě zemře, že prostě jo, že to končí. A takže tu drámu a teď jako začíná vlastně rozdávat jim chléb a říká, že si ho mají připomínat tím, že budu jíst jeho tělo a pít jeho krev, takže nějakým si způsobem je to velice dramatická scéna, která je v tom Leonardově podání vlastně absurdní, že jo? Jakoby nejdramatičtější vyvrcholení křesťanství, kromě teda Golgoty, je znázorněno jako jedno pohodové, klidné prostě večeření spolu. Takže tady vidíme Tintoretta, no a tady ještě bude jeden obrázek, ne, ano, od Parmigianina, a tady vidíte, proč se manýrismus nazývá manýrismem. Prostě on je jako Bůh, on namaluje, co chce. Vezme si kouli, podívá se na sebe v kouli a namaluje, jak vypadá v kouli. Prostě vezme libo, jo, cokoliv, a proto se mu říká manýrismus, že oni už to malování dotáhli do také dokonalosti, že se z něho stala manýra. Prostě už jako to zvládli úplně, prostě bravurně malovali cokoliv. Takže to je vlastně autoportrét v konvexním zrcadle. Vidíte tu ruku, jak je deformovaná, všechno je to prostě správné, jak to má být. On jako zemřel hodně mlád, takže moc věcí od něj neexistovala. Tohle je ve Vídni v Kunsthistorickém muzeu. No a teď jdeme kousíček dál, protože co vlastně manýrismus dělá, je, jako tady to je vidět, nějaké napětí mezi obrazem a divákem. Takže nějakým si způsobem klade diváka a to zobrazené prostě do určitého napětí a vlastně, co se v té době děje, je jakési zdvojení reprezentace. Tenhle Dürerův obrázek z knihy Unterweisung der Messung mit Zirkel und Richtscheid 1525 je de facto podle mě počátek sebeanalýzy. Že jo, prostě Freud jako se tohle mohl učit, protože tady vlastně co dělá Dürer? No, zkoumá, jak maluje. On zkoumá, co se děje, když maluje. A na tom obraze je zajímavé, že on tady má provázek, teda hřebík zatluče do zdi, na hřebík dá provázek, tam dá nějakou trubičku, a teď tou trubičkou se, proč to má? Tohle mu fixuje hledisko, aby se mu nestalo to, že se stalo Giottovi. Giotto namaloval prostě, jo, to je plafon, a pak začal malovat baldachín a namaluje v různých pohledech. Aby se to nestalo,
tak tohle bude ten bod, z kterého je to všechno malováno. Protože všechny paprsky, teď co já dělám, no, vezmu bod na tom, na té váze a paprsek, který prochází tou trubicí a směřuje do toho bodu na té zdi, tak tam, kde mi protne v prohlednou folii, tam dám tečku. Volím další bod, další tečku. A tímto tečkováním nakonec vytvořím obraz. A ten obraz je dokonalý perspektivický obraz. Co znamená dokonalý perspektivický obraz? Že pohled na originál a pohled na obraz na sítnici vyvolávají stejný dojem. To znamená, vy byste neměl být vůbec schopni rozlišit. Samozřejmě, když se pohnu, tak už to vím, protože mám prostorové vidění. Ale když máte jedno oko a obraz a skutečnost, tak nemáte šanci zjistit, jestli se díváte na obraz nebo na skutečnost. Tak je definovaná perspektivický obraz. Že? Protože každý paprsek, který jde od té vázy, tady mu odpovídá bod nebo tečka stejné barvy a vlastně do oka přichází úplně stejné světlo. Takže, no a teď vlastně tohle je způsob, jak si představovali malíři tu perspektivu. Takže co je perspektiva? Perspektiva je středové promítání do roviny. Tečka. Jo, takže pochopili tu geometrickou stránku té perspektivy, co se v té perspektivě děje. Takže je to o století později. A zase, jak to Dürer pochopil? Pochopil to, když se podíváme na tuhle přímku a tuhle přímku, oni se protnou někdy tady. Takže tam je úběžník, takže Dürer, když tohle maloval, stál někde před tím bodem. A dokonce, když tady mám ten, že jo, čtverec, vezmu diagonálu a kde mi ta diagonála protne tu, ten horizont, tak, tak to je ta distanční bod, takže dokonce umím říct přesně, kde stál v prostoru. Prostě stál před tímto bodem v téhle vzdálenosti. Tečka. Takže přesně vím, kde stál, takže on se zvenku dívá na to, jak ten malíř se dívá na tu vázi. Takže tohle je vlastně taková zajímavá věc, že já se, a to je to zdvojení pohledu, že já se zvenku dívám na to, jak se někdo dívá. Takže už začíná být, to, co u Leonarda je to jenom jemné, prostě já jemně mám jako pohled z dola, pohled z boku a tak dále, tak tady je to brutálně, mám ty dvě hlediska se od sebe otrhnou a mám obraz, který vlastně zachytává nějakou souhru dvou hledisek. Jedno hledisko je to hledisko, které tady hledí a ono vlastně v skutečnosti by to mělo být. Tady sídlí oko, pro které pohled na tenhle obrázek a pohled na tu vázu je úplně identický. Takže to je jako, no a teď přijdou ke slovu matematici. Protože malíři vlastně ty perspektivy úplně nerozumějí. Oni ji vymysleli, oni jsou jako velký mistři, ale v podstatě nevědí, co dělají, protože to dělají strašně komplikovaně. Protože chtějí perspektivě porozumět jako vztahu třírozměrné vázy k jejímu dvojrozměrnému obrazu. A to je to zobrazení dodnes jako v počítačové grafice a tak dále, prostě to dělá lidem jako těžký spánek. Ale když máme k dispozici, představme si, že máme toho Dürera a nějaká slečna ho zabaví a my ukradneme tu vázu a dáme tam dokonalý perspektivický obraz té vázy. Podle definice dokonalého perspektivického obrazu si to Dürer nemůže všimnout. Kdyby si to všimnul, tak ho obviníme, že nenamaloval dobrý obraz. Takže on si to nevšimne a začne malovat obraz obrazu vázy. A vlastně ukazuje se, že to, co se děje tady, to, co se děje na tom obrazu, je v obou případech stejné. Takže je jedno, jestli já chci perspektivě porozumět jako vztahu skutečnosti a obrazu, nebo jako vztahu obrazu a obrazu obrazu. Protože jo, když je to dokonalý perspektivický obraz, tak vlastně ten malíř na tom plátně dělá přesně totéž, když dělá kopii obrazu, jako když maluje skutečnost. A na tom je založené vlastně matematické pochopení perspektivy, že já nepotřebuji zjistit, jak vzniká perspektivický obraz, já potřebuji vyjádřit, jak se zachovává perspektiva. A tohle je v matematice velice častý trik, takže vidíme, že malíři ho objevili hodně dávno. A pak teda, toto je vlastně z Desarga, takže Desargue 1630. A to je ta myšlenka, že můžeme skutečnost vynechat ze hry. Když se ptám, prostě, co je to trojka, já neumím říct, co je to trojka, ale umím říct, když mají dvě množiny stejnou mohutnost. Takže umím říct, že být stejný jako ta trojka. Jo, jako ta prvotná trojka, to nevíme, co to je, ale vlastně celá jo, kardinalita a tak dále je definována tak, že to prostě pomocí tohto triku. Že vlastně dvě množiny mají stejnou mohutnost, když existuje objektivní zobrazení. A podobně je to s rovnoběžností a s mnoha dalšími pojmy, že vlastně popisujeme jenom to,
jak se to vlastně v tom jazyce zachovává. Teď tohle je takový nezajímavý případ, když si teda vezmu obraz a jeho průmět, když jsou rovnoběžné. Ale když nejsou rovnoběžné, tak situace je mnohem zajímavější. Takže tohle je zase ten, jo, ten příklad, že ten obraz vázy já vlastně sklopím dolů, takže on bude takhle padne. Mám ten spodek, to je ten obraz. A tohle, to druhé, jo, tohle je ten původní obraz, kterým jsem nahradil skutečnost. A tohle je obraz obrazu. A teď si sem namaluji dvě rovnoběžky. Co zjistím? No, tak nevím, co zjistím, takže vezmu střed promítání a teď vezmu si puntík, dobrá, protne, mám ho tam. Vezmu si druhý puntík, dobrá, protne, mám ho tam a tak dále. Takže vidím, že obrazem tyhle přímky bude tahle přímka. Obrazem tyhle přímky zase spojím s okem, takže bude tahle přímka. A vidím, že ty dvě přímky se mi protínají. Takže co mi projektivní geometrie ukazuje? Že i ty rovnoběžky se protínají a tenhle bod je obrazem toho bodu v nekonečno. Dobrá, to je jedna věc, ale musím si uvědomit, že když půjdu tam, tím směrem, tak prostě tenhle bod se mi zobrazí někam sem, tenhle bod se mi zobrazí blíž a utíkám tam, tak zhora půjdu do toho bodu P. Když po téhle přímce budu utíkat tam, tak půjdu zhora zase takhle, ale šikmo do toho bodu P. Co to znamená? To znamená, ten bod v nekonečnu za mnou a bod v nekonečnu přede mnou je jeden a ten týž bod. To je ta zajímavá vlastnost ty projektivní geometrie, projektivní roviny, že vlastně ty rovnoběžky mají jediný jeden společný bod a to je bod v nekonečnu. Dobrá, a tím pádem, no, tohle je jakoby hračka, tohle je zajímavější. Když jsem rodič a mám dceru parabolu a chci vidět, co dělá po večerech v nekonečnu. Jo, tak já do nekonečna nedohlédnu, prostě nekonečno je strašně daleko, a co můžu udělat? Namaluji si tu parabolu na rovinu a promítnu si ji na tu druhou rovinu. A co zjistím? Zjistím, že parabola do nekonečna dolazí a cudně uteče a vrátí se zpátky domů. Tím se liší od hyperboly. Hyperbola nám tu nekonečnou přímku protne, kouseček pobude tam a pak se vrátí zpátky. Takže co znamená? To znamená, Desargues, když tohle udělal, tak vlastně nějakým způsobem vytvořil nástroj na zkoumání nekonečna. To je první způsob, jak můžeme analyzovat, co křivky dělají v nekonečnu. A nedlouho po Desarguesovi 1703 Newton publikoval svoji klasifikaci kubických křivek. A víte, že kvadratický křivek máte kolik? 3. Parabolu, hyperbolu, elipsu. Kubických křivek je okolo 80 druhů. Takže je to, jo, takže proto už nikdo neklasifikoval křivky čtvrtého stupně. Prostě to je strašně těžké. Takže ta matematika je těžká, ale právě Newton používá tohle. To znamená, Newton, když ty křivky analyzuje, tak si je posouvá to nekonečno a prostě zobrazuje si je a vlastně se dívá, co ty křivky dělají v nekonečno. No a teď, takže vlastně tohle jsou dějiny tohto obrazu v rukou matematiků. Že matematici vlastně tuhle situaci, to je stejná situace, jak měl Dürer, ale udělána jako technicky čistě. Prostě já všechnu tu hmotu, tu špínu, realitu vyhodím z teorie a nechám tam jenom obraz obrazu a prostě se to stává průhledným, čistým a jasným. Dobrá, takže to je jedna věc, ale ještě co jsem chtěl říct, že vlastně tady máme dvě hlediska. Ale já tomu hledisku, z kterého se díváme na ten obraz, tomu říkám vnější hledisko, prostě z něho se já dívám, já se tam postavím a koukám se. A tohle je vnitřní hledisko, nebo přesně tohle. To je vlastně to hledisko, které je na tom obrazu zachyceno jako součást toho děje, co tam děje. To je celá součást toho malování. Proč je to zajímavé? Protože když se podíváme na tento Albertiho obraz, ten používá totéž. On taky používá zdvojení hledisek, ale obě hlediska jsou vnitřní. To nejsou body, z kterých se mám dívat na tenhle obrázek, abych pochopil jeho hloubku, protože ten obrázek je schematický, on nemá žádnou hloubku. Jednoduše to je prostě to oko, tam je namalované, tohle oko je tady úplně přesně přítomné, prostě je tady. A to druhé oko je v téhle vzdálenosti, už víme, že tohle je vlastně distance před tímhle bodem. Takže umíme si ho, prostě přesně je tam. Ono, jedno se tam ukazuje, druhé je zachyceno. Ale v podstatě obě jsou to vnitřní hlediska, to znamená týkají se námětu. Proč to říkám, je, že existuje tenhle třetí obraz, a to je Hans Holbein mladší, 1533, takže jeden taky z vrcholných manýristů, prostě
patří do toho období a patří do toho stylu. A to jsou dva ambasadoři. Tady je nějaká divná skvrna. Ti z vás, kteří byli v Londýně v Národné galerii, tak vědí, takže a ostatní se to víme, je vlastně zajímavá věc, že v galerii je tady zhruba na zdi ta cedule, pojďte sem a podívejte se odsud. A v rámu je normálně vyřezané také věčko, takže ten rám je krásný, zdobený rám, ale je tam vyseknuté věčko, takže vy sem dáte své oko úplně až ke zdi a když to uděláte, zahlednete tohle. Je to lepka. Ale ta lepka, že jo, namalo, protože když si vezmu takhle lepku, ale já se na ně dívám pod extrémně ostrým úhlem. Takže ona se mi vlastně promítá, ona se mi takhle roztáhne. Jo, ale tady už vidíte, jako, teda, nevím, jestli to vidíte, to je vlastně velmi zvláštní, že když se to naučíte v tom vidět, protože když se jednou na to podíváte, takže vidíte, že tady je vlastně tohle teda hlava, tady jsou oči, tohle je nos, tady je spodní čelist a tak dále. Takže v podstatě je tam ta lepka. No, ale zajímavé je, že ten obraz je taky malován z hlediska dvou bodů pohledu nebo dvou hledisek. Jedno je vepředu před náma a z toho vidíme ty dva ambasadory a druhé je tady někde extrémně a z toho vidíme tu lepku. Ale tyhle obě hlediska jsou vnější, to jsou hlediska, ze kterých se máme dívat. Takže to se mi zdá být hezké, že na tu renesanci navezuje vlastně to, že se zdvojí hledisko, že vytvoříme dvě hlediska a ty dvě hlediska můžeme mít obě vnitřní jako Albertiho, vnější vnitřní jako Dürera, nebo obě vnější jako Holbeina. Takže je tam rozehráno v těch dějinách, skutečně se uskutečnilo všechno, co bylo třeba. Tak no a teď je vlastně to třetí, to znamená ty dvě vnější hlediska si zachovaly v anamorfóze. Anamorfóza teda, jo, to ještě jsem to vlastně neřekl, ale Alberti z něho vyrostla deskriptivní geometrie. Z Dürera vyrostla projektivní geometrie, a z Holbeina nevyrostlo nic. Prostě Holbein zůstal jako malířem a tohle vlastně jeden můj známý Daniel Fischer udělal takovouhle instalaci 2010 a to je 8 statečných. Nemyslím, víte, v 68. roce, když přišly ruské tanky do Československa, tak 8 lidí, mladých lidí, přišlo na jako Rudé náměstí protestovat proti invazi do Československa. Během 10 minut je zbalili a už nikdo neviděl, teda zavřeli je do vězení, do blázinců a tak dále. A pak je Američani postupně jako vykoupili. A tenhle obraz je zajímavý, teda tahle instalace je zajímavá tím, že tohle jsou válcové zrcadla. Takže to je válcové zrcadlo. Bohužel tady už to nabývá, jako ten raster není dost dobrý, jakože když se to udělá PDF-ko z Wordu, tak už to není moc čitelné, ale tady je vlastně takové obrovské skvrny, podobně jako je skvrna ty lebky. Prostě vy máte tu dlouhou lebku u Holbeina, tak tady jsou lebky, jako třeba ty tváře těch 8 lidí, roztažené do toho, do ty roviny, jako je chtěl ten sovětský režim jako rozdupat, prostě zadupat do země, zničit, jako zbavit se jich. A pak je tady to takové velké kruhové zrcadlo, lesklé, a vy vlastně tady uvidíte, kdybyste tu instalaci viděli, tak uvidíte prostě hezkou tvár a životopis toho člověka, který tam je. Takže je to prostě takové použití ty anamorfózy dnes. Takže vlastně ten Holbein žije pořád v dějinách umění a samozřejmě byla z toho velká sláva 18. století, protože tak se dala dělat pornografie jako a nikdo to neviděl. Že? Když ta pornografie udělána z velice ostrého úhlu, tak normálně lidi kouká, je to prostě hezký obrázek. Ale z ostrého úhlu některé barvy nebo některé barevné čáry zase vám vytvoří prostě nějaké nahotinky. Takže to byla taková forma zábavy v prostě malířů té doby. A tady je jako, tady to už trošku je lépe vidět. Takže tady vlastně vidíte, jak je ta tvář jakoby zadupaná do té země a tady vystává prostě hezká postava. To tady je 8 těch jmen těch lidí, kteří našli tu odvahu protestovat proti ruským tankům a vlastně všichni pak byli vyhozeni z Sovětského svazu nebo vykoupeni a šli pryč. No a teď další vlastně zajímavá věc je, že když už tohle máme, tak když máme oddělený vnitřní a vnější hledisko, tak se s tím dá začít hrát a jedna z takových velice zajímavých věcí je právě El Greco. El Greco maluje takovéhle postavy, to znamená, on je považován za vrcholného manieristu. A podle mě je to manierista, který porušuje ty pravidla, aby něco dosáhl. A teď tohle je vlastně
obraz, který visí v Kalifornii a visí v takové velké místnosti, dá se k němu prostě chodit a tak dále. A když jsem tam byl s kamarádem, tak jsme se prostě procházeli, bavili jsme se a zrovna jsem měl pocit, že ten křtitel vystoupil z obrazu ven. A to se mi zdálo být dost šokující, tak jsem řekl kamarádovi, já si to vyzkouší, a taky to tak jako pocítil. A teď jsme nad tím začali spekulovat. A moje vysvětlení je tohle. Normálně, když se dívám na tu slečnu tam vzadu, tak nemám pocit, že tam je trpaslík, který na mě hledí, ale je to normální člověk, který má normální velikosti, akorát je daleko. To znamená, oko přepočítává rozměry na pocit blízkosti vzdálenosti. Že automaticky cítím, jak je asi on zhruba daleko někdo ode mě a tak dále. Když se pohybují, tak co se děje? Prostě vy mi na sítnici rostete. Každý z vás se zvětšuje, ale já nemám pocit, že vy jste prostě nějaký houby po dešti, jako rostete, jak, jo? Ale mám pocit, že se k vám přibližují. To znamená, oko je schopné, nebo mozek je schopen přepočítávat změny délky na změny blízkosti. A teď důležité přitom bylo, že my jsme se nedívali na ten obraz, my jsme se bavili a prostě on byl v periférném vidění. To znamená, když nejste na to úplně soustředění a pohybujete se směrem k tomu obrazu, tak vlastně oko tím, že pořád přepočítává, je destabilizováno a přepočte tu dodatečný délku, jako on tam namaloval, na dodatečnou blízkost. Takže místo toho, abych já měl pocit, že tam daleko je nějaká protáhlá figura, abnormální protáhlá figura, když se nesoustředím na detaily a nevidím, že to je disproporční, ale jenom zběžně vidím, že tam je nějaká postava, tak vlastně mám pocit, že protože ona je jednoduše delší, než by měla být, takže je ke mně blíž a to vystoupí z toho obrazu. A teď, proč si myslím, že to může takhle být, je El Grecův život. El Greco jako jméno říká, tak byl Řek. A jak říká to Greco, to je italský, takže když Turci došli okupovali Krétu, tak on si zbalil všechny švestky a prostě utekl do Benátek, protože Kréta byla původně patřila Benáčanům, takže když už ta situace byla beznadějná, tak Benáčani zbalili všechno a odvezli ho. A on se dostal do Benátek. A v Benátkách se dostal do dílny Tiziana. A teď jako člověk vyškolený v byzantských ikonách, to znamená v obrazech, které jsou ploché, tam nemáte žádnou perspektivu, žádný prostor, nic, tam jsou anděle pořád stejně veliký a tak dále. Prostě ty obrazy mají svoji estetiku, mají svoji symboliku, prostě oni jsou velice propracované, ale jinak než naše. Tak on vlastně se dostal do galerie, nebo do dílny a tam vlastně uviděl perspektivu. Takže on zažil to otevření se prostoru. Prostě obrazy, které byly celý jeho život ploché, on je maloval ploché. A malíř pravoslavných obrazů, to je velice zajímavé povolání. Protože podle jako pravoslavní církve a jejich teologie obraz je posvátný. Takže já jsem byl v Moskvě, jsem si chtěl koupit v jednom klášteře nějaký malý obrázek a otázka, kterou mi dali, jestli jsem pokřtěn. Když jsem pokřtěn, můžou mi ho dát, když nejsem pokřtěn, tak mi ho neprodají. Protože v tom obrazu sídlí Duch svatý. A ten Duch svatý se tam dostává přes toho malíře. Takže malíř je vlastně kanál, kterým Duch svatý proudí a dostává se průběhu malování do toho obrazu. Takže on například předtím, než maluje, se musí vyspovídat, aby neměl hříchy, musí se postit, prostě musí má předepsáno, co smí jíst, co nesmí jíst, jak má jíst. A všechno je tam, prostě musí dodržovat velice přísné pravidla, aby ten obraz byl pravý, aby ten obraz prostě měl tu posvátnou sílu. A já jsem byl prostě v Moskvě jako asi 6 měsíců, jsem tam studoval nějakou matematiku a jsem se byl podívat v jednom pravoslavním kostele. Popy krásně zpívali, přišla babička, přišla k ikoně, poboskala ikonu, hodila se na zem, ležela na zemi roztaženýma rukama 10 minut, stala, poboskala ikonu, odešla. Ignorovala popy, ignorovala kázeň, ignorovala všechno, co se tam dělo, jenom fyzický kontakt s tím posvátným obrazem, prostě ho žádala o nějakou pomoc, lehla si před něj a odešla a tak. Takže oni skutečně věří v to, že v těch obrazech je něco svatého a tím pádem to malování je pro nich strašně vážná věc. Prostě to malování není frivolné umění, že já si tam dělám nějaké prostě obrazky, jak mě to baví. To má předpisy. A tím pádem, když on přišel do těch Benátek, tak vlastně zrazu viděl ten prostor a byl zhrozen. Prostě byl zhrozen tím morálním úpadkem, tak nakonec jako Greco odešel do Španělska. A
ve Španělsku, protože to slovo El Greco je vlastně absurdní. Kdyby to bylo španělsky, tak je to El Griego. Kdyby to bylo italsky, tak je to Il Greco. Takže buď je to Il Greco nebo El Griego, ale El Greco je prostě Španělsko. Jo, takže Španělé mu říkali, že to je ten z Itálie přicházející a tak dále, prostě co jeho, kterého volají Řekem. Jo, takže vlastně má španělský člen, italské jméno, a které říká, že je to Řek. Takže je to takové jako skutečně internacionální a kosmopolitné. Takže odešel do Toleda a vlastně Toledo bylo v té době hlavním městem Španělska. Už se stavěl Madrid a už se stavěl Escorial, ale ještě to nebylo hotové. Takže, no a pak ho pozval král, ale ukázal mu nějaké obrazy, ale královi se to nelíbilo. Takže odmítli ho přijmout za královského malíře a zůstal v Toledu, zůstal v službách církve. A ty jeho obrazy se staly strašně populárními. To znamená, on byl jeden z prvních malířů, který v Itálii vydělávali, ale on skutečně vydělával majlandy. Jakože prostě má desítky kopií obrazů, on namaluje obraz a teď jeden klášter to chce, druhý klášter to chce, třetí klášter, kostel. A v každém městě máte několik kostelů, takže skutečně těch objednávek bylo hodně. A já si myslím, že jeho obrovská popularita je částečně dána právě tím, že navazuje kontakt s divákem, že vlastně ten svatý, on není tam někde, on je tady. Prostě nějak najde způsob, jak navodit tu iluzi ty přítomnosti. A právě to, že tenhle výklad není úplně scestný, ukazuje další jeho obraz, a to je svatý Martin a žebrák. Já ještě tady jako připomenu, protože někteří lidi říkají, že to je očná vada, ale když se podíváte na to jehně, to je namalované perfektně. On jenom lidi roztahuje, nebo prostě jo, věci, jako které nějakým způsobem, kterými chce manipulovat, kterými se chce hrát, ale umí namalovat krásné jehně a všechno možné. No a teď, čím je tento obraz vlastně zajímavý, zase ten žebrák je tam prostě protáhlý a tak dále, ale je to zajímavé tím, že to je první obraz, kterého gesto směřuje do prostoru galerie, nebo do prostoru prostě, kde visí. Čiže ten kůň, kdyby ještě udělal jeden krok, tak je tady. Takže on vlastně našel tenhle další trik, prostě další způsob, jak můžeme navázat kontakt mezi obrazem a divákem, je vlastně to, že já tam namaluji gesto a to gesto pokračuje do prostoru diváka a vlastně my máme tendenci nevnímat jakoby pohyb, jo, že to je ustrnuté. Prostě máme naopak tendenci ten pohyb prodlužovat. Prostě jo, ten kůň jako je v pohybu, on tou nohou jo, narovná a kročí a tak dále. No a tady vlastně pokračujeme a na ten manierismus navazuje baroko. A takovou přechodnou postavou, nebo teda na začátku baroko stojí Caravaggio a tady vidíme úplně čisté to gesto. Tenhle obraz visí ve Vídni a můžete se tam jít podívat, dokonce je 6 muzeum a vlastně máte pocit, že musíte přiběhnout a chytit tu hlavu Goliáše, protože on ji jde pustit, prostě on ji chytí a takhle vám ji podává. Jo, takže tady taky to gesto vlastně směřuje k nám a tím pádem navazuje kontakt s divákem. Stejně tak je zajímavé ta práce s osvětlením, že, jo, že máte prostě tmu a tím pádem ta tma zahaluje celý prostor. Takže on není někde tam. Není žádné tam. Tam není prostor. Na obraze není prostor, on je tady. Prostě tím, že já zruším ten prostor v pozadí, tak ho vlastně vytlačuju dopředu k tomu diváku. Další věc, která je typická pro to baroko, je jakoby záliba. Už končíme, nebo už jsme skončili? Můžu. Takže je záliba v prostě v látkách, v draperích. Dokonce existuje jedna knížka, která se jmenuje Záhyb, pomlčka Leibniz a baroko. Takže jo, ty záhyby, ty gesta s tím klobouky, jak to Francouzi umějí a tak dále, to je taky typické pro to. No a teď je vlastně tyhle aspekty jsou typické pro to baroko a je to kritika renesance. Protože když máte renesanční Madonu s Ježíškem krásně umístěnou v prostoru a tak dále, tak ona je tam, já jsem tady, nezájem na shledanou. Prostě je to nějakým si způsobem vytváří distanci, vytváří odstup. Tím, že zkonstruji dokonalý renesanční prostor, když vytvořím tu krásnou geometrickou strukturu, tak vlastně tím vytláčím ten námět někam tam, já jsem někde tady a vlastně něco nás odděluje. A tohle chce baroko zrušit. Takže baroko je vlastně hnutí nebo proud proti renesanci, proti té prostorovosti, proti geometrii, ale je zajímavé, že taky ty geometrickými prostředky.
Prostě taky vlastně on pod baroko vlastně používá, protože využívá tu vizualitu, využívá to, jak my vnímáme prostor. Prostě jedna typická věc je to tmavé pozadí, další typická věc jsou ty diagonální směry. Prostě hlavné směry obrazu jsou tyhle dva. Hlavné směry v renesančním obrazu jsou vertikální a horizontální, hlavní směry v barokních obrazech jsou diagonální. Takže tam máte hodně diagonálních směrů, protože ty vás strhávají ze sledování prostoru. Prostě ten rytmus těch rovnoběžek vás v renesanci vedl v tom pavimentu do hloubky. Takže proto jeden historik mě říkal, že nikdy nebylo na světě tolik pravých úhlů jako v renesanci. Jo, kdybyste brali ty renesanční obrazy jako fotky skutečnosti, tak skutečně je tam obrovské množství pravých úhlů, protože oni se snaží vyvolat tu iluzi prostoru a to se nejlépe dělá tím, že vytváří vlastně tu jako posloupnost těch pravidelných tvarů. A samozřejmě ta látka. Takže teď se můžeme podívat na... Tohle je Velázquezova infantka Margareta, ta zase taky leží, ta je zavěšená ve Vídni, v Kunsthistorisches Museum. A já jsem byl ve Vídni na jednom stipendiu s jedným rumunským malířem, mladým teda klukem, ještě v té, když jsme byli oba mladí kluci, a on maloval v galerii kopii tohto obrazu. A já tam s ním chodil a on mi vysvětloval, co dělá. A on vysvětloval, že to baroko je prostě úplně přespekulované, přemýšlené, to je prostě dokonale racionální věc na to, aby to na nás emotivně působilo. On jako úplně racionálně vědí, jak my fungujeme, a tím vlastně vytváří ty emoce. Takže zase černé pozadí. Tady je stoleček, ale je přikrytý látkou, abych si nemohl vytvořit nějakou představu prostoru. Tady je velice zložitá draperie toho koberce a samozřejmě ty diagonální směry, které jsou dominantní v tom obrazu. Takže, a ještě zajímavá věc je, že toto krásně září, protože to je podmalováno. Takže on napřed namaluje tu postavu bílou, pak namaluje pozadí a když mu vyschne ta bíla, tak na ní nanese ty ostatné barvy. Takže tím pádem zase tu bílou barvu jakoby ona vystává z toho pozadí jako, jo, a tím pádem je tady, prostě vytváří kontakt. Teď tohle je v podstatě Velázquezův obraz Venuše s Amorem. Je velmi zajímavý tím, že tady je zrcadlo. Takže tady je zrcadlo, ale samozřejmě v tom zrcadle bychom se měli vidět my, nebo teda malíř, že jo, prostě tam je ten kontakt, ale dobrá, takže ona se vlastně dívá na toho malíře, nebo to si objednalo jeho veličenstvo král. Víc se nedalo, to znamená jenom dámu ze zadu, a to je maximum, co si tedy mohli dovolit, a v podstatě za to hrozila Velázquezovi konfiskace celého majetku, už mu nehrozila smrt, to znamená ještě několik, prostě 50 let dříve by ho za to zabili, teď už by ho nezabili, nebo by ho vyhostili ze Španělska. Takže skutečně tohle bylo úplně na hraně možnosti malování a 100 let od tohto Velázqueza, nebo výše 100 let, prostě další jakoby holý námet má až Goya. Takže až Goya, když maluje vlastně takovou dámu na pohovce, jako si aluzi na tohle, tak je to zase. No a zase, když se podíváme ten obraz, tak už nemá úplně tmavé pozadí, ale zase to pozadí je to trošku tmavší, ona vystupuje z toho, s tmy, zase je to draperie, prostě je to jako nejasný prostor a tak dále. No a teď vlastně já si myslím, že ta forma barokního malířství je jako souvisí s neoklidovskou geometrií. Takže tady navodím jenom ten neoklidovský postulát pátý, že když máme, on říká, Euklidova formulace je, že když alfa plus beta je méně než dva pravé, tak P a Q se protnou na tu stranu. No a teď vlastně je Andrea Pozzo a tohle je strop kláštera, nebo ne kláštera, kostela svatého Ignáce. Takže to je jako hlavní jezuitský kostel v Římě, ale ten kostel je strašně nízký, protože dominikáni intrigovali u papeže a dosáhli, že jezuité si nesměli postavit vysoký kostel, takže ten kostel má nějaké 4 metry. A ve 4 metrech je strop. A teď, co udělal Pozzo, je, že tohle je skutečný kostel. Teda takhle vypadá kostel. Tohle je smyšlená architektura. Takže on si naprojektoval architekturu a to celé, tyhle sloupy a tak dále, tohle nic není skutečné. To je všechno namalované na stropu toho kostela a vidíte, jak to ubíhá do té výšky. Takže tam máte iluzi vysokánského krásného prostoru, i když se nacházíte v stisňující nízké místnosti. A teď
Jak to udělal? Tady je Kadeřávek vysvětluje, co dělal, a to je velmi zajímavé. V podstatě tady si rozložil oheň a udělal si takovouhle síť z provazu a tím pádem na zakřiveném jakoby klenbě dostal jednotlivé čtverce. Prostě to, co odpovídá těmhle čtvercům, tak to si tam narysoval. Teď si udělal architekturu, tohoto si vymyslel a tu architekturu promítl do roviny, takže ji nějakým způsobem nakreslil a pak ji promítl. Jo, takže vlastně jakoby udělal kvázi, jakoby, jak by vypadala budova, kdyby směli stavět do výšky, namaloval tam, představil si všechny ty sloupy a pak je promítl do roviny a tu rovinu promítl nahoru. A podle mě tenhle obrázek je strašně zajímavý, protože se v něm dotýkají dvě geometrie. Geometrie ty křivé klenby a rovná geometrie téhle čtvercové sítě. Takže nějakým si způsobem, co tady Poco dělá, je, že přenáší geometrii těch rovných, ty rovnou geometrii, rovinnou geometrii na tu geometrii toho zakřiveného podloubí. A teď tady je trošku úvod do neuklidské geometrie, že jo, v neuklidské geometrii, prostě u Euklida jsou dvě věci přímky. Když vezmete přímku a uděláte v každém bodě 5 cm nahoru, dostanete takzvanou ekvidistantu a ekvidistanta v našem světě je přímka. V lobačevské geometrii je ekvidistanta křivka. A stejně tak tomu se říká hraničná čára. Prostě když vezmete kružnici a budete zvětšovat její poloměr až do nekonečna, tak když bude střed kružnice v nekonečnu, tak u nás dostáváte přímku, to znamená, ty body konvergují ke přímce, tam konvergují k něčemu, co je hraničná čára. Dobrá. A teď podobně můžete udělat sféru, to je normálně, to je jako množina všech bodů, co je to sféra, vezmu svazek přímek, které procházejí všechny jedným bodem a nechám bod symetricky skákat podle toho svazku. A co mi vznikne, je sférická plocha. Tady vezmu rovinu, udělám kolmé přímky a zase jak dostávám ekvidistanční plochu? No vezmu puntík a nechám ho skákat symetricky podle všech přímek. Takže všechny obrazy ve svazku přímek protínajících se v bodu dostávám sféru, tady dostávám ekvidistanční plochu a když vezmu rovnoběžky, Lobačevského, víme, že Lobačevského funguje to rovnoběžky trošku jinak, nechám tam skackat ty body, dostávám hraniční plochu. A teď, co objevil Lobačevský, je to, že hraniční plocha je euklidovská. To znamená, když tohle je hraniční plocha, nějaká divná plocha, mám na ní jednu hraniční čáru jako přímku a vezmu bod, tak tím bodem ze dané hraniční čáry vést pouze jednu hraniční čáru, která ji neprotne. To je podobné něco, jak si představte, že kuk plave kolem světa a přijde nějaký neznámý ostrov v Mikronésii a domorodci mluví anglicky. Tak jo, tak má vyhráno, prostě všechno dokáže se s nimi domluvit a všechno spozná. A tohle je něco podobného, že Lobačevský v tom divokém neuklidovském světě našel jednu rovinu, která mluví euklidovsky. Prostě na ty hraniční ploše platí všechno euklidovsky, jako protože tam platí pátý postulát. Takže máme jednu rovnoběžku a celá, no. Takže tam platí kromě jiného i kosinová věta. Takže když si tady nakreslím trojuhelník ABC, tak platí, že A na druhou je B na druhou plus C na druhou minus 2BC kosinus alfa. A teď Lobačevský udělal tuhle zajímavou věc, že si představil, tohle je neeuklidovský trojuhelník ABC dole a tohle je hraniční plocha, která se dotýká toho v tom bodě. Tohle je prostě knížka z Lobačevského geometrie 1829, prostě Lobačevský obrázek. Pomocí tohto obrázku dal do vztahu to, jo, pro tu hraniční plochu, ta je euklidovská, takže platí, že S1 na druhou je S2 na druhou, S3 na druhou, minus 2, S2, S3, prostě normální kosinová věta. Teď za S3 dosadíme nějaké vzorečky našel a dostal kosinovou větu neuklidovské geometrie. Když si ten obrázek, pardon, trošku zvětšíme, a toto asi nemám, takhle. Když ten obrázek trošku zvětšíme, tak vlastně tohle je ta hraniční plocha. Tady je neeuklidovský trojuhelník, tady je euklidovský trojuhelník na ty hraniční ploše. Takže mám to promítání jako velice hezké. No a podle mě zase tenhle, co to znamená? To znamená, já mám jakýsi fragment, tenhle,
jestli na S2, S3, z kterého jsem schopen vyvodit tu strukturu. No a podle mě tenhle Velázquezův obraz je samozřejmě velice slavný a ukazuje, na jedné straně dokládá kariéru, jakou udělali malíři od renesance, to znamená těch 200 let. Protože on má tady na hrudi kříž. Když maloval ten obraz, Velázquez ještě nebyl členem řádu svatého Jakuba, a to je symbol členů řádu svatého Jakuba. Jemu to dali, až když byl už nemocný a ležel, a jeho veličenstvo vzalo štětec a to domaloval. Takže tohle namaloval na tom obraze právě král prostě Filip II. No a ten obraz je strašně zajímavý, protože to je první obraz v dějinách evropského malířství, kde je zobrazen malíř spolu s panovníkem. To se nikdy nestalo. Jo, nikdy nebylo to, že by dovolil král, aby se panovník, aby se malíř jako zobrazil s ním, jako, jak se objímají nebo něco. A dosáhl toho strašně rafinovaným způsobem, že tady vzadu visí obraz. A to není obraz, ale to je zrcadlo. A v tom zrcadle vidíte, co je před tím obrazem. Takže před tím obrazem sedí král s královnou, toto je král a tady vedle něho to je královna. To je habsburská princezna. To byla chudá holka, která, když překročil její voz hranice Španělska, jej skončil život. Prostě ve Španělsku to, co máte na sobě, kde se komu se ukloníte, kam jdete, všechno bylo předepsáno etiketou. Takže ona se nemohla hrát s někým kamarádkami nebo chodit na čokoládu nebo cokoliv. Prostě všechno, takže byla strašně nešťastná. No ale každopádně tohle je tady, no takže před obrazem se nachází nějakým si způsobem ta královská dvojice, kterou maluje Velázquez. Takže to je jakoby fiktivní, ten obraz znamená přestávku v malování, kdy Velázquez, vlastně tohle jsou dvorní, tady je ta infantka Margarita, toto jsou holky, které mají zabezpečovat zábavu, takže to jsou nějaké její družky, kterými se ona baví. Tady nějaké, prostě všechny tyhle postavy jsou reálné ze španělského dvora a vlastně tady vzadu vidíme jeho výsost. Takže tady je skutečně na obraze poprvé malíř s králem. Ale je to velmi zajímavé, že vlastně jakýsi fragment toho světa před obrazem se dostal na obraz a z toho fragmentu my začínáme rozumět tomu, jak to celé funguje. Mně se zdá, že to je velice podobné tomu, jak to dělá Lobačevský a jak to dělá Poco. Že prostě za každým jakoby jsou ve hře nějaké dvě reprezentace, dva jazyky, dvě formy, které se dostávají do nějakého vzájemného vztahu. Že jo, u Poca, to překlikáme, je to vlastně tohle, že máte v podstatě rovinnou nějakou geometrii, kterou promítáte na zakřivenou plochu a technicky vzato to je neoklonská geometrie, protože neoklonská geometrie je geometrie zakřivených ploch. Válcová plocha není zakřivená, takže tam to není ještě tak složité, ale technicky je to prostě velice příbuzné. A tady máte Lobačevského, který tady vlastně z toho fragmentu euklidovského, to S1, S2, S3, odvodí kosinovou větu pro trojúhelník ABC a pak tady máte Velázquéza. Takže mně se zdá, že vlastně to je stejná forma jazyka, že prostě co dělá ten jazyk? Ten jazyk umožňuje dát do souvisu dvě reprezentace. Prostě reprezentace neoklidovské geometrie a euklidovské geometrie a právě tohle je moment, kdy Lobačevský získal jistotu, že to funguje. Protože neoklidovskou geometrii neobjevil Lobačevský, tak jako Ameriku neobjevil Amerigo Vespucci, že jo? Ameriku objevil Kolumbus, akorát nevěděl, že objevil Ameriku a věřil tomu, že je v Indii. Proto se Indiánům říká Indiáni, protože Kolumbus si myslel, že je v Indii. A podobně jako byl Sacheri, Girolamo Sacheri, to byl jezuitský mnich a on byl v Římě v té době, jako Andrea Pozzo maloval tohle. To znamená, oni se mohli znát, jakože každopádně bydleli v stejném klášteře, chodili na stejné jídelní do refektory a tak dále. Takže to byl člověk, který objevil neoklidovskou geometrii, ale neuvěřil tomu, že je objevil. Prostě on neuvěřil tomu, že něco tak absurdního je možné a proto napsal knížku Euclides ab omni nevo vindicatus, teda Euclides všech poschorn zbaven, v kterém si myslel, že dokázal pátý postulát. Je tam malá chyba, to znamená, nakonec to nefunguje, to, co myslel jako důkaz, ale cestou napsal celou knížku, které jsou důkazy věd neoklidovské geometrie. Takže on vlastně objevil obrovské množství neoklidovské geometrie, aniž to věděl. Podobně jako Kolumbus objevil velké oblasti Ameriky, aniž to věděl.
Takže proto mě se zdá, že vlastně to barokné malířství a neuklidovská geometrie spolu nějakým si způsobem souvisí. Ne tím způsobem, že by barokní malíři rozuměli neuklidovské geometrie, nebo že by tvůrcové neuklidovské geometrie milovali barokné malířství. Ale že ta míra technické zručnosti, složitosti a rafinovanosti, která je v baroku, a míra rafinovanosti, která je v Lobačevském, Bojajovi a Gaussovi, jsou nějakým si způsobem podobné. Takže tak, tady by skončil a ta knižka teda pokračuje až do kubismu a končí vlastně, toto je ta amorfa, to je, jak se jmenuje, ten český malíř, co namaloval první abstraktní obraz. Kubka, přesně. Takže končí to kubkou a vlastně abstraktní matematikou. Takže tohle je jako půlka knihy. Já vám děkuji za pozornost. Děkuji moc. Já myslím, že máme ještě pár minut na dotazy, čili nějaká otázka. Já bych teda, jestli můžu otázku, jestli se nějaký matematik někdy pokusil takhle malovat? Jako? Že by si... Neuklidovsky myslíte? Nebo Escher? Akože Escher to byl teda geometr, významný, ne geometr, Coxeter byl významný kanadský geometr a byl kamarádem Eschera. A vlastně Escherovi vysvětlil, jak funguje neuklidovská geometrie. A Escher začal malovat. O čem se známe, je tam ten Möbiova páska, prostě jo, i v Praze, kde to je na Národní, tam byl nějaký barák, který a tam byl jedna obrovský Möbiův pásek namalován jako. Takže jo, ale jako Escher teda se pokoušel, nebo ne pokoušel, jako skutečně namaloval nějaké i věci z neuklidovské geometrie. On má takový ty dláždění, anděle ano. A ďáblové. Ty anděle a tak dále. A to jsou vlastně... Jak jsou vlastně vydláždění neuklidovské roviny. Ale já myslím, že tam byl nějak vliv Penrose otce. No. Že s ním taky si nějak dopisoval. Je to možné, ale jako Coxeter byl vlastně ten jeho, s kterým chodili spolu do hospody a mu to vyšlo. Jako on ho učil geometrii. Escher má úžasné věci, on má například tu ruku, která maluje seba. Takže víte, že máte dvě ruce, tahle ruka maluje tuhle ruku a tahle ruka maluje tuhle ruku. Takže vlastně oni se navzájem z ničeho vytváří. A podobné jako úžasné nápady, takže Escher je podle mě pro každého matematika absolutně povinná četba. Ještě nějaký dotazy? Tak jestli ne, tak ještě jednou poděkujeme. Děkuji moc.